Uplynulý týden se hrálo v mexickém Acapulcu a hlavně v katarském Dauha, kde se konal první turnaj kategorie Premier 5 letošní sezóny. Sešla se zde téměř celá tenisová elita a opět o zajímavé momenty nebyla nouze. Tak pojďme na ně. Heather Watson dokázala ovládnout turnaj v Acapulcu a právě ze jejího finálového utkání proti teprve 17-leté Kanaďance Leyle Fernandez je tato krásná agresivní výměna. Díky ní Britka dokázala odvrátit setball a umě se za to vysloužila 5. místo. No, fantastická výměna proti setballu. Čtyřku za minulý týden má deblová výměna, které nechybělo vůbec nic. Barbora Strýcová po boku Suvejše dokázali vyhrát další turnaj a slavili už svůj třetí letošní titul. I když svou bojovnost ukázali i v této výměně, tak to na bod nestačilo. Radovali se jejich soupeřky, zejména díky fantastické práci Kanaďanky u sítě. Petra Kvitová se probojovala v Kataru opět do finále, kde ale tentokrát bohužel na vítěznou trofej nedosáhla. Pomyslný bronz získává za obětavou výměnu v zápase třetího kola proti Jeleně Ostapenko. Svůj vítězný backhand po čáře dokázala zahrát i v pádu a jelikož v těchto momentech zápasu už jasně dominovala, dokázalo jí to vykouzlit i úsměv na tváři. O tom, že Barbora Strýcová má rychlé nohy, vědí všichni už dávno. Teď se o tom přesvědčila i Petra Martič v zápase prvního kola v Dauhá. České hráčce jen těsně utekla příčka nejvyšší a tak nejen za rychlé nohy, ale i za šikovnou ruku bere Bára druhé místo. Neskutečná výměna, tak tohle bylo něco. O vítězném momentu uplynulého týdne se moc dlouho přemýšlet nemusela. Ons Jabeur, která by svými zásahy mohla sestavit vlastních top 5, sice v zápase proti Petře Kvitové neuspěla, ale za svou magii u sítě s notnou dávkou štěstí bere zasloužené zlato. No tak to snad ne! V tomto týdnu vám na stanici O2 TV Sport a O2 TV Tennis nabídneme hned dva turné. Z Dauha se WTA Tour stěhuje do Lyonu, ale v Mexiku ještě zůstáváme. Pomyslnou štafetu převezme po Acapulcu Monterrey.